Dneska vám ukážu návod, jak zabít jednoduššího hrdinu. Já už jsem si to tady zkoušela, ale ukážu vám to. Takže jako první se musíte tady dát na okraji spavnera, spavner je tam, vodu. Což znamená ideálně tak, aby se nemohl dostat pryč. Protože on umí plavat přes lávu. Takže by to znamenalo, že byste byli docela high. Já už se to stalo, proto jsem si to ještě zkoušel dopředu, jestli to funguje. A funguje. Potom si musíme vyvolat Wardena. Tak, a teď zdrhám, protože on už... Tak. Teď mám blindness, ale teďka chvilku počkám a ztratí se mi to. Tak a vidíte, že Warden je tam. A teď ho prostě zabijete lukem. Ale to by se taky muselo umět trefovat. Tak. A vidíte, že Warden je stále na jednom místě. Ano, půjde doleva, ale tam je taky voda. Tak. Pojďme. Jo, já si tady klidně aj vyházím svůj armor. Jo. A já ho zabiju klidně aj bez armoru. Toto je prostě ten nejjednodušší způsob, jak zabít Wardena. Nevím, jestli už to takhle někdo dělal. To upřímně nevím. Když tak mi to můžete napsat do komentářů, ale já fakt nevím. Možná je to trapný, ale aspoň ho zabijete. Jako já mám věc na to, abych se ho pokusil zabít, ale nechci, protože takhle to je doslova jednoduchý a... No a Warden je mrtvý. Já si dozví svůj armor. Tak. To si děláš ze mě. Jestli to vyvolal ten netopír. Proč tam lítáš? No tak zabijeme dva, no. A teď je v hlavě. To má kluk těžký, no. Hej, ale ten netopír tam furt lítá. Ne, tak to dělá ten Warden. No, už si myslel, že poběžíš, co? Kolik mám šípů ještě? To nevím, jestli mi bude stačit. Ale můj luk už se rozbíjí. Jo, on tam je furt ten netopír. Kámo, tak jestli ten netopír vyvolá třetího. Už umři, ne? Oh. Uf. Ne, tak to jsem. Dobrý, já zdrhám, já už mám, co jsem chtěl,
Já zdrhám. Tady už jsem poničil všechny spawnery, jenom tento tam byl. Já už zdrhám, já nepotřebuju žádný další várny. Tady jsem to taky všechno poničil. No, tam ten spawner byl. Tak jo, doufám, že se vám tento návod líbil. Ukázal jsem vám, jak zabít Vardena v železném brnění. Klidně to můžete i bez brnění, však jsem si ho tam na chvilku i sundal. A jo, můžete dát like, odběr a nashledanou.